Vítejte u nového videa. Každý z vás už asi někdy viděl nějaký animovaný film. Konec konců jsou zábavné pro malé i velké. Ale věděli jste, že některé kreslené filmy jsou založeny na temnějším příběhu, než jste si původně mysleli? Lidé našli strašidelné věci, které tam tvůrci možná vložili záměrně. Dnes vám ukážeme 10 nejděsivějších věcí nalezené v kreslených filmech. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A než začneme, lajkněte video. Číslo 10. Kdo žije v ananasu na dně moří? Barevný podvodní svět SpongeBoba a jeho přátel vypadá jako ten nejnevnější dětský seriál vůbec. Za více než 20 let, co SpongeBob existuje, je to jeden z nejoblíbenějších kreslených seriálů, které kdy byly uvedeny. Koluje však teorie, že zátiší Bikin, svět, ve kterém se SpongeBob odehrává, je údajně založen na skutečném atolu Bikiny na Marshallových ostrovech. Atol Bikiny má temnou a tragickou minulost. V letech 1946 až 1958 zde americká vláda provedla 67 testů jaderných zbraní. Sám SpongeBob má motivy ze 40. let minulého století. V epizodě z roku 2001 s názvem Dying for Pie, umírání pro koláč, se objevil obrázek výbuchu připomínající hřibovitý mrak. SpongeBob SquarePants byl prý děsivým důsledkem radioaktivity, která zmutovala morskou houbu. Ale tvůrci SpongeBoba tuto teorii nikdy nepotvrdili. Číslo 9. Za svůj život jste pravděpodobně viděli několik filmů od Pixaru. Ale věděli jste, že téměř všechny filmy Pixaru obsahují skryté poselství? Tímto poselstvím, kterého jste si už možná dříve všimli, ale ignorovali ho, je písmeno A a číslo 113. Najdete ho všude, od příběhu hraček a aut až po Hunger Games a některé filmy od Marvelu. Ve filmu Příběh hraček z roku 1995 je na poznávací značce. A ve filmu Hledá se Nemo z roku 2003 bylo na kameře. Tento skrytý vzkaz je sice zvláštní, ale má logické vysvětlení. A113 je číslo učebny animace na Kalifornském institutu umění. Právě sem chodilo do školy mnoho animátorů. Číslo 8. Jedna z nejstrašidelnějších věcí, které se našly v kresleném filmu, je z filmu Tři malá prasátka. Pokud jste tento starý animovaný film viděli, pak víte, jak příběh probíhá. Ale povím vám o něm jen ve zkratce. Tři malá prasátka se musela vypořádat s vlkem, který jim sfouknul dům. Krátký film o prasátkách z roku 1993 je jednou z prvních klasik společnosti Disney. Sledujeme v něm, jak prasátka, která se ve skutečnosti jmenují Naf-Naf, Nif-Nif a Nuf-Nuf, bojují s velkým zlým hladovým vlkem, který je chce sežrat. Poté, co je vlk vyžene z dřevěných domečků, se trojce usadí ve třetím cihlovém domě prasátek, kde vyjde najevo strašlivá pravda. V jedné z epizod vidíme obraz Sparky, pod kterým je napsáno otec. Jak jistě víte, klobásy se vyrábějí z prasat. Znamená to tedy, že otec Selátek byl sněden? Číslo 7. Zdá se neuvěřitelné, že v epizodě Kačeřích příběhů, která se vysílala v 80. letech, byla v pozadí doslova napsána slova Zeptejte se na Ilumináty. V této epizodě jde strýček Skrblík k doktorovi a v pozadí vidíme pozoruhodný obraz. Pro případ, že byste Ilumináty neznali, jedná se o teorii, podle které tajný spolek ovládá svět. Ilumináti prý také mají zvláštní rituály, symboly a hodnostní řády. Ať už je to pravda nebo ne, je dost zvláštní, že si jeden z tvůrců vybral právě tento obraz. Chtěl nám tím něco sdělit, nebo se jen nudil? Skutečnost, že se to objevilo v dětském seriálu, je přinejmenším velmi podivná. Nemyslíte? Číslo 6. Městečko záhad je americký Disneyho seriál, který se poprvé vysílal v roce 2012. Vypráví příběh dvojčat Dipra a Mabel, která jsou poslána žít ke svému prastříci, drsnému Granklovi Stanovi. Ten dvojčata přiměje, aby pomáhala provozovat past na turisty zvanou Záhadná bouda ve fiktivním městečku Gravity Falls. V jedné epizodě si prý někdo všiml Slendermana za jedním ze stromů. Někteří lidé se však domnívají, že šlo o hoax a že Slenderman se v seriálu neobjevil. Postava Slendermana se však objevila v komiksu Gravity Falls Lost Legends, který vyšel v roce 2018. Tento komiks vypráví tři příběhy odehrávající se během poslední sezóny, přičemž jeden se odehrává v dětství Grankla Stena. Číslo 5. Každý zná Doru, která se svým opičím kamarádem Bucem cestuje fiktivním a nadpřirozeným světem. V každém díle narazí na zvíře, které potřebuje pomoc. K dosažení cíle jim pomáhá mluvící mapa a batoh spolu s dalšími mluvícími zvířaty. Vždy se objeví padouch, lišák Swiper, který se snaží Doru okrást. Ačkoliv existují fanouškovské teorie o zlé lišce a o tom, jak ji odradit, není to to nejstrašidelnější, co se v Doře skrývá. Fanoušci seriálu totiž ve znělce Dory průzkumnice skutečně našli něco strašidelného. Pokud si píseň poslechnete pospátku, dojdete k děsivému zjištění, že uslyšíte Hail Satan. Poslouchejte. Help me!
Tuto frázi často používají satanisté, aby dali najevo svou oddanost satanovi. Pěkně strašidelné, že? Číslo 4. Viděli jste někdy populární dětský seriál Mašinka Tomáš? Je o rodině mluvících vláčků, kteří zažívají nejrůznější dobrodružství na ostrově Sodor. Koluje však řada teorií, které vám mohou nedat spát. Jedna z teorií naznačuje, že se Mašinka Tomáš odehrává v prostředí, ve kterém byste raději nebyli. Ostrov Sodor, kde se vlaky nacházejí, by byl jediným bezpečným místem v postapokalyptickém světě, kde jsou vlaky kanibalizovány. A nejen to. Pokud neposlechnou svého pána, tlustého kontrolora, jsou potrestány, rozebrány a prodány do šrotu. V jedné z knih s názvem Stepny, modrá lokomotiva, vlak Percy říká, že lokomotivy na jiné železnici nejsou v bezpečí. Také jeden z vlaku říká, že kontroloři jsou krutí a že lokomotivy nenávidí. I vlak Henry byl jednou pohřben v temném tunelu. Číslo 3. Možná si myslíte, že Mimoni byly jednoduché, srdcerivné a vtipné postavičky vytvořené pro sérii Já padouch. Za jejich existencí však stojí teorie, která navždy změní váš názor. Teorie tvrdí, že Mimoňové jsou založeni na židovských dětech, které byly za války odebrány nacisty. Ve skutečnosti koluje obrázek, na kterém vidíme podobné masky, které Mimoni také nosí. Webová stránka Snopes, která je známá svým ověřováním faktů, však tvrdí, že Mimoni nejsou inspirováni nacistickou érou. Přesto jsou si masky velmi podobné. Co si o tom myslíte vy? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 2. Existují určitá gesta a signály rukou, které jsou spojovány se zlem a ďáblem. Jedním z nich je paroháč. V několika nejoblíbenějších a nejslavnějších Disneyho filmech dělají hlavní postavy stejné gesto rukou. A věřte nebo ne, toto gesto nedělají jen padouši ve filmech. Jsou to i hodné postavy, jako například Popelka a princezny jako Jasmína a Sněhurka, abychom jmenovali aspoň některé. Někteří lidé řeknou, že toto gesto mohlo být jen náhodou. Jiní se však domnívají, že se za ním skrývá nějaký skrytý význam. Číslo 1. S více než 30 lety a přibližně 600 epizodami na kontě není žádným tajemstvím, že Simpsonovi předpověděli budoucnost už několikrát. I kdyby to byla čistá náhoda, některé věci se prostě zdají být příliš podivné na to, aby se dali odmítnout. Nejpodivnější předpovědí, kterou učinili, byl virus Ebola. Zmíněná epizoda se vysílala v roce 1997 a nese název Lizin Sucks. Marge v ní ukazuje nemocnému Bartovi knihu s názvem Zvědavý George a virus Ebola. Bizarní je, že se to stalo 7 let před vypuknutím epidemie. Simpsonovi však předpověděli i takové události, jako je prezidentství Donalda Trumpa. Příkladů jsou však desítky. Jak je možné, že jsou tvůrci Simpsonových ve svých předpovědích tak přesní? Jaký je váš nejoblíbenější kreslený seriál? Dejte nám vidět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.